Tady si ho chyť, tak k němu jdi krok, můžete vyrazit. Krok. Vojto, drž se. Drž se, Vojtí, hezky se. Tak nedrž ho takhle u kraje, on se klidně povede tím vodítkem sám. Tak prostě jenom jdi a on půjde. Vojta má skoro rozštěpej. Jo, ono pro ty malý děti, Anička, když na něm jezdí, tak chudák taky má ty nožičky. A on je těžký i pro dospělí, jako já na něm taky teďka tak plavu, protože on jak je tučnej, tak se úplně přelejvá jak ameba, jo. A teďka prostě vždycky jako to klopí ty zatáčky, že jako to je fakt, ale zase je dobrý, že jak je malej, tak se člověk odrazí od země a zase se jako vyšvihne nahoru, že to úplně nedá spadnout. Ale je to s ním takový srandovní, no. A to je Karel je náš nejlepší kůň a teď jsem tady měla kamarádku taky závodí. Já už tolik nejezdím a tak jako jeho jsem se ještě kdysi přejezděvala a ta taky říkala, že je to náš nejlepší kůň. On každý obdivuje Morgana, ale on jako Karel sice blbě vypadá, ale on má fakt jako velký srdce a jak je jako nechce běhat.